Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Třeba máme naverbovat ještě nějaký lučišníky. Nám tady přišli zase lidi. Třeba máme spoustu lučišníků, ale ten se zase Jouda bez ničeho, tak zase lučišník z tebe bude. Máme tři stavaře, dobrý. Tři stavaři teďka stačí, tak nějak. Musíme s nima být ale opatrní a opravdu jim dávat zakázky jenom na to, co zvládnou. A příliš je nevytěžovat, příliš je nezatěžovat, příliš je hlavně neposílat někam, kde by mohli dojít k úhoně. Kolik potřebujeme zlata? 9 zlaťáků. To asi nemáme v současné době tady u sebe. Příští den už bychom mohli mít, pokud se nestane něco neočekávaného. A tím pádem bychom mohli i postavit, upgradeovat tu farmu, což bude super. No, kurník šopa, mě štve, že ta farma je tak daleko. Protože když je tak daleko, tak ona se bude těžko bránit, že jo, a ty farmáři tam zůstávají. A když tam zůstávají, tak jak to udělat? Jak to vymyslet? Dobrý, hele. Jednoho farmáře potřebuji ještě. Jednoho farmáře a nějaký lučišníky asi a budeme muset upgradeovat. A tím jednoho takhle lučišníka. Máte peníze? Super. Upgradeujeme farmu rychle. Postavíme zeď. A postavíme věž. Věž musíme upgradeovat. Výborně. Věž musíme upgradeovat, aby toho lučišníka nezabili. Že myslím, že z těch malých věží, z těch věžíček oni můžou srazit. Nebo ne? Vlastně ne, on v podstatě i střílel sem, takže nemůžou teoreticky. Nevím, možná některé jednotky, jo. Teď se nejsem úplně jistý. No, ale zase je úplně pitomý, že všichni ty stavaři jdou doleva a já chci stavět něco vpravo, jenže oni prvé budou stavět vlevo a až pak budou to stavět doprava. On nepůjde, že dva by šli doleva a jeden šel doprava. A ta hra jako občas mě štve docela tím, jak je udělaná. Tím, jak to je vymyšlený. Vy střílíte na toho zajíčka, ale vy se nedokážete trefit. To jste lučištníci. Tak, rychle to postavte tady. No, super, už začínáme vydělávat. Tohle z toho ale musíme taky upgradenout, hoši. To by nešlo bez upgradeů, si myslím. A budeme muset zajet příští noc budeme muset zajet do k té svatyni a upgradenout si na kamenné věci. A tady to budeme muset opevnit. Tady to budeme muset pokácet. Hele, běžte to pokácet. Ještě než bude noc. Máte něco? Máte, super. No a už běžte, neběžte, táhněte dopryč, proč nejdete, proč tam stojíte jak blbci. No, hurá. Příští den to pokácíme. A už jdou, dělej, uteč, kladivo. Radši minci ztratím než kladivo. A
Jednu minci ztratím určitě. Dobrý, ale kladivo aspoň přežilo. Tak, paráda. Tohle to je dobrá věž. Ta věž před zdí je docela fajn. Hele, to je docela fajn. Oni budou dostávat palbu a já ji hnedka asi upgradenu pak na druhou úroveň, abych měl dvě. Teď musím upgradeovat upgradeovat zdi a lučišníky. Takže jdeme, to bylo vlevo, co? Tady můžu postavit zase. Tak, výborně. Ono se to staví samo. To nepotřebuje, aby to někdo postavil. Aha. To je paráda. Katapulty dělat nebudeme. Na tom jsme se tak nějak dohodli. On se to musíme pokácet, aby jsme se dostali k té věži a tu věž tady postavili. Lidi možná vezmu cestou zpátky, jestli mi zbydou nějaký peníze. Ten obchodník, ten by byl taky fajn. Obchodník by byl taky určitě fajn. Ale tohle je důležitější teďka. Zase otázka, že jo, obchodník, co mi dá, jestli mi dá 4 kosy, no tak to je... Nic moc. 4 kosy by se mi teďka moc nehodily. Pojďte hoši, jdeme rychle. Proč to tady nemůžu postavit, tu zeď? Teda zeď, věž. Proč nemůžu postavit věž? What the hell? Co je? What the fuck? Pojďte, kam jdete? Nechoďte nikam. Ne, já mám peníze. Zůstaňte tady. Dej mi prachy, no výborně, super, to stačí. Tak, abyste to postavit. Máš něco ještě? No, ještě jeden. Tak. Musíme postavit silný zdi tady, aby to tady mohl pán odstřelovat. To nebude stačit. Jeden zlaťák! Máš něco? Nemáš nic, jak to říct nemáš? Jeden zlaťák. Jeden! No, stačil jeden, ale taky beru. Dělej, jsou tady ty stavaři ještě. Tak. Dělejte, postavte to. Jeden jenom. Nevadí, postav to. My zatím půjdeme... Tady je králíků! Proč je nikdo nezabíjí? Půjdeme lučišníky. Jednoho. Tady je lučišníků. Máte peníze? Nikdo nemá peníze. Jak to, že nemáte peníze? Co to je? Proč nemá nikdo peníze tady? Příští kolo bude muset upgradeovat zdi asi. Asi to bude potřeba. Tak, tam by měly být dva na té věži, jo. Jsou tam ten jeden za tou standardou, za tou vlajkou. Dělej, utíkej. No, díky. Ale utíkej, nebo tě tady chytnou. No a už to můžu postavit, no to je super. Takže příští den to postavíme. On se zdržuje tady, což je fajn. Ale už je příští den, dobrý, jak to postavíme teďka. Pak to asi hnedka upgradeneme. Upgradeneme to. Hele. Dej to sem, co mi to bereš? Tohle to asi taky hnedka. Upgradeneme.
A tady máme ještě jednoho bezprizorního. Tak mu dáme takhle luk. A tohle to musíme taky upgradenout. Tak. Tady naverbujeme dva nový. Naverbujeme dva nový a... V nich budou opět lučišníci. Možná farmáře bych z jednoho mohl udělat. Farmáře, jo, farmář by byl dobrý, protože nějak jsem na tom teďka špatně s penězma. Tyšiš, on je přímo před váma, dva jste tam a nemůžete se trefit. Tak. To je dobrý, ty máš taky něco? Ty nemáš nic, jo. Tak nic, tak nic, tak nic, tak nic. Tohle co ještě chci upgradeovat. Šup, šup, šup. Ale z toho padlo taky něco, jsem slyšel, to jsem slyšel, že z něho něco padlo. Kde je ten stavař? Ty seš. Tady seš, dělej, musíš to dojít. Když bude noc, tak tam musíš dojít. A ty tam nechoď už, ty jsi zbytečný tam. Tebe nikdo tam nepotřebuje. Pojď možná, ne, potřebujeme... lučišníky. Farmáře. A lučišníky. Tak. OK, dobrý, dobrý, dobrý. To zatím vypadá dobře. Co je? Devátý den, desátý bude. Krvavý měsíc možná přijde. Krvavý měsíc možná přijde. Dě. Hele, vy už jako stavaři běžte. Díky, ale běžte už, jo? Už tady už nejste potřeba. Možná příští den zase to postavím na tu druhou, na tu dvojitou věž. Uvidíme. Ta farma tady... tady by byla jedna věž, tady by byla druhá věž. Ale kdyby byla zeď až? Zeď by byla až tady. Dá, už jdou, už se hrnou, už se valej. Pryč. Už jste všichni za zdí. Jste všichni za zdí, dobrý. Ale tento ostřeluje. To je luxus. A jak to, že tady... Jo, oni jsou až tam. A takhle. No to je luxusní tady. Wow. Tak tohle to je dobrá obrana. Tady je super obrana. To se mi líbí. Tady to funguje perfektně. Tady to funguje víc než dobře. Tohle to asi upgradeneme. Ještě postupně budeme ty zdi vylepšovat. Tady to bude potřeba taky vylepšit, protože tady není moc velká linie. Tady je jenom jeden, aha. Tady není moc velká obranná linie, což je docela jako nepříjemné, nešikovné. Takže tady to bude potřeba vylepšit. Tak. Tady ještě vylepšíme tuhle tu zeď. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsme zase bez peněz teda, ale to vůbec nevadí, protože tady máme farmu a tam budou určitě nějaký peníze. A tady lověj, no ty bláho. Tady jsme nepřišli o ten zarostlý plácek, který generuje ty králíky. Tenhle ty zarostlý plácky generují králíky. A teda jako nevím úplně, jak se dá nějak cíleně dosáhnout toho, aby vám to nezmizelo, protože občas se mi stane, jo, tady je zase, občas se mi stávalo, že prostě zmizel. Ale občas zase, jako teďka v tomhle případě zůstal a oni furt lovějí. A generujou ohromný kvanta peněz.
Žádnýho stavaře vlevo nemáme, takže by trvalo zase strašně dlouho, než by tam dojel. Dojel, došel, dopajdal, doplazil se. No, všichni jsou vpravo, to je pitomej systém. A hele, tak budeme vpravo teďka stavět, vylepšovat, zlepšovat, upravovat. A tady by ještě měl být jeden na verbování. Uážiš, to je peněz, co jsi ulovil. Celý stádo srnek. Tyhle ty taky vezmeme. Hoši, budou z vás lučišníci. Protože teďka to asi nastane brzo. A už je slyšet zlověstná hudba. Zlověstná hudba, která oznamuje možná brzký útok. Tady je obrana vybudována, tady přicházejí další adepti, další zelenáči, lučišníci, kteří budou jej hlídat. Tohle už verbovat nebudu, to nevím, jestli to bych to stihnul. Teď otázka, zprava nebo zleva? Zprava zatím dobrý, tak možná zleva. Zleva by to mělo být dobrý, tam jsme se opevnili. A nebo vlastně on ten měsíc, není ten měsíc jakože jenom upozorňuje. Jakože příští noc bude. Ne? Nebo je to... Ne, není. Prolomili naši obranu. Jo, prolomili naši obranu. Naštěstí teda se zastavili hnedka tady. Tady museli být ty lítající šmejdi, ale. Ne, tady nechci upgradeovat, tohle si to chci. Běž si pro ten luk. Já vždycky přijdu o tu akci, to je hrozný. Hele, tohle potřebuju. No jasně, tady je ten lítající parchant. Dva má! On veze dva! Ne, to je farma. Ježiš, nestůj na té farmě, ty idiote. To je vůl. Proč? Za co? On stojí 4 zlaťáky, to nemůže být. Už se posunul, no hurá. Ne, to je zase věž. Tady. Ty jsi takový blb. Normálně, a ještě mi přiveze určitě 4 kosy, normálně, já se na to vykašlu. Ty jsem ztratil půl dne pomalu, no. V podstatě půl dne tím, že jsem tady. Máme ale peněz dost, to je fajn. Dělejte, postavte to. Možná to upgradeneme rovnou. Na tu lepší zeď. Protože tou první prošli docela hladce. Musíme naverbovat spousta... No, i kdyby mi převezli 4 luky, tak tohle to potřebuju, tak jako tak. To je jedno. A zbytek asi počkáme, protože kdyby... Možná tady tohle to upgradeneme. Tohle to bude potřebovat upgradenout. Jo, tohle to určitě bude potřebovat upgradenout. Je tady stavař nějaký? Tady jeden, dobře. Super. Bude potřeba upgradenout, protože tady opravdu máme jenom 2 zdi a to je slabá linie. Tou se můžou docela snadno dostat dál a bude ji potřeba opravdu opevnit. Ten obchodník je kde, panenko Maria? Ten je někde v háji úplně. Ten je až tady.
Ježiš, to je peněz, to je peněz. To je krásný. Tohle to potřebuji upgradenout na 2. Ostřelují ty králíčky, chudáky. Tohle se potřebuji upgradenout na tu dvojitou věž pak. A potřebuju i... Už mám moc peněz, ono to začne přepadávat za chvilku. Ale tohle to by teoreticky mělo být bezpečný, ne? Tady tohle to postavit. Tak. Mám tady 3, 4, kteří nic neto. Dělej, dostav to, co na tom stavíš tak dlouho. Teď je to zeď. Tak tam akorát přidám víc šutrů. No. Tyhle ty dva taky naverbujeme. Asi bychom mohli upgradenout. Tutu. Aha, ono se to automaticky... A vidíte to? Automaticky se to upgradeovalo. Takže to nemusíme to stavět, no jo, tak to je... Takže tyhle ty věže já vůbec nemusím stavět. Já zbytečně utrácím peníze na nich. Věže a ty zdi. Dobře, tak kladiva mi neveze. Možná jednoho stavaře bych uživil ještě. Zvlášť pak v těžších chvilkách. Luky mi vezeš, že mi vezeš luky. Luky. Luky jsou to. Jsou to luky. Jo, jo, jo. Paráda. Jak říkám, tady potřebujeme opravdu upgrade novo. A potřebujeme víc lidí, co znamená, jdeme naverbovat tady z tohohle kempu ještě. Boom a boom. Běžte. A pojďme se kouknout vlevo. Tuhle zeď by to možná chtělo ještě upgradeovat asi. Asi jo. A když jsem řekl... Jsem řekl, že nemusím, že? Že stačí upgradeovat tohle. To je... Prostě... Ah. To je škoda mluvit, že jo? Je škoda mluvit. Dělejte, dejte mi prachy, potřebuji tam upravit tu... Dobrý, to stačí, to si vezmu pak, tohle z toho. Kde je tady? Je tady nějaký stavař tady je. Tady vůbec není žádný stavař. Dělej, tohle co musíme postavit. Naval ten zlaťák, tak. Ty taky, ježiš, ty toho máš. Ty jsi tady lovil. Super, super, super. Jak to, že tady jsou jenom dva farmáře? Já mám jenom dva farmáře. Jednoho bych už... Počkej, jsem měl 3 přece. My ho museli jednoho, my museli sejmout. Ještě ty stavaři jdou až odsaď, no to je skvělý. Jednoho my museli sejmout, takže jedno ještě uživíme. Dobře, to postavíme. A to bude asi pro tuhle epizodu... Všechno, já vám tedy moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a tenhle další díl z Kingdom. No a my se opět uvidíme zase někdy příště. Tak čau.